Čus, vítám vás u dalšího videa ze hry Dishonored. A minule jsme skončili tady v té palírenské čtvrti, kde jsme si naposledy tady vzali náš amulet a dostali jsme v minulém díle také schopnosti a srdíčko na to, aby jsme našcházeli runy a kostěné amulety. Což zní zatraceně dobře. A co jsem ještě udělal, tak mám žík na dvojce teda. To už jsem teda udělal na konci minulého videa. Tak kudy tudy, jo, tady přesně, tady. Jsem nevěděl, jak se sem dostat minule, nebo zas tak dlouho jsem se s tím nezdržoval, ale nevadí, nevadí, půjdeme dále. Úžasný. Minule teda jsem říkal, že se půjdeme podívat na tu do té ordinace doktora Galványho. A tam už jsou nějací animáci, a tady je runa. A to je docela dost daleko. A ten kostěný amulet je ale blízko, ten kostěný amulet je blízko, zatraceně blízko. Tam bych se rád podíval, ale já si to obejdu, hele. My se snad ani nemusíme, no jasně, my nemusíme ani přes tu bránu, hele. Tak, kde je ten kostěný amulet? Ten je tady. Kde jsi tady někde? Tak. A se skočím sem. Jestli tu někdo bude. Bude tu někdo? Halo? Nevím, nějaký zápisky jsou tady. Ty nechci zápisky, ty si nechte. Ty si klidně nechte, ale ten kostěný amulet je zatraceně blízko. Ne, tady jsou nějací. Nějací týpci, doufám, že nebudou proti mě. Já si to radši uložím. Co proti mě? Jste proti mě, chlapi? Jdi pryč, hele, tak to mě se nelíbí, jak vy se mnou zacházíte. Tak tohle je. Tak, ale, ty chci pryč dřív, než něco s tím než udělat, jo? Jo, dobrý. Zdělal jsem to. Ty jsi přežil? Ne. No, protože to přežil, OK. Proč jsi dal elixír? No, nevadí. You know what? I'll return the favor. Come by Griff's shop. That's my business. Well, it was at one time, but now I'm reduced to scavenging things from here and there as the city dies. If you need anything, I wouldn't mind trading for a little money. Maybe someday the plague will blow over and everything will go back to normal. But until then, it's scavenging for me. Tak, to je Griff. Want to look at some of the things I found? Good prices, I swear. Takže se můžu podívat, co našel a můžu si od něho něco koupit. Jo, to je takovej maličkej přechodnej ten, jak se to jmenuje. Přechodnej. Víte, co myslím? Obchod, ano. Náboje, ne, mě se, já teď nechci asi nic, ale má to celkem zadraho, abych pravdu řekl. Má to celkem zadraho, takže bohužel. To by si nic teďkom nekoupím, a navíc nic nepotřebuji, takové spíš znouze, že si něco koupíte. Mince si vezmu, kolik mám mincí teďkom, nevím. Nicméně tyhle si jsem zabil, no musel jsem je zabít, abych se sem dostal. Ale... Kde je moje runa? Moje, ne runa, kostěný amulet byl tady někde, že jo? No, ten je kousíček, ten je blízko, ten je jenom o patro výš, takže... Jak se tam dostat? Jak se tam do háje dostat? Toť otázka, protože... Jo, tady je, ale tady, No jo, až bych si toho nevšiml. Máme kostěný amulet. Ukáž, co nám dává. Chybný mechanismus. Nepřátelské granáty vybuchou až po delší době. To zní dobře. To zní dobře. A je tady ještě Ihor, ale můžeme vzít. To prodáme za peníze, nějaká mrtvola. No a jdeme pryč už. Nic nepotřebujeme. Teďkom půjdeme asi nejspíš k runě, a nebo... Ne, já bych se teďka šel podívat tam k tomu doktorovi. Protože tam máme vedlejší úkol, že jo, přece. Tak, krásně vylez tu. Wow. Chlape. S sebou jsem nějak nepočítal. Si uložím. Uložím si vás. Vezmu si tělo. Jak říkám, bude vraždit teďkom. Neříkám, já jsem to... Já jsem se teď to trošku zaplantal, ale... Tento díl natačím hned po tom druhém a ten druhý jsem natačil hned po tom prvním, takže... Uvidíme, jak to půjde. Snad nebude problém s tím, jak to tady jde, všechno, jak to tady dělám hlavně.
O, doufám, že ne, nesmí být. Jestli bude, tak... No, je celkem smůla. A já s tím nic moc nezmůžu. Aby byl celkem dost nerad, aby oni na mě nějak přišli. Pojď sem, chlape, pojď sem. Ten počet tebe. Já už škrtím, protože ty seš tam tak příhodně. Tak. Ale kam tě hodím? Já tě hodím někam tady. Tak tady. Vezmu si Dark Vision. Otevřu dveře. O, tam jsou krysy. Tam jsou krysy. Mně se samozřejmě nelíbí a já se pokusím nějak eliminovat, ale nevím, no, jestli se mi to přesně podaří. Ale tady je týpek, tady je... Teď ho můžu vzít a uškrtím ho, jasný. Já teda říkám, budu to střídat, někdy budu vraždit, někdy budu... A tady jsem někoho viděl? Nevím. Nevím přesně. Budu vraždit zároveň a budu taky... omračovat pouze. Ne, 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 ty mě nesmíš vidět, chlape, ty mě fakt nesmíš vidět. Je tady něco jako, ne, ne, není dobře, v tomhle baráku nic není. Co znamená, že pojď sem, chlape, pojď sem. Dobrý, krásně se znatočil, se mně líbí, protože takhle se tě krásně můžu eliminovat. A tam jsou ty krysy, tam jim můžu teoreticky hodit tohle jako oběť. Tak uvidíme, no. Já potřebuji klíč od spžírny. Záznamy o krmení. Záznamy o krmení jsou tady. Ty jsou mi nicméně k ničemu. Tak, co tady je? Tady bude určitě něco zajímavého. Čuchám. Co tady? Tady to radši ani nebudu rozbíjet, ale můžu to otevřít? Ne. Že vím, že to se dá rozbít. Hele, mám... Od Galvaného domu jsem sebral klíče. Nevím, k čemu mi to je, ale je to tady rozsáhlý jako prase, takže... Takže to bude sranda. Ok, tady budu číst. To kašlu. A nezabiju krysy. Zabijeme všechno, co se nám dostane pod ruku. Tak, a ještě jdeme na druhou stranu, teda tu jsem ale někde byl, počkat. Jo, tady je ta spížírna, no, tak tam se přesně nedostanu. Ok, tak jsem tady asi prolezl zatím všechno. My jsou ventilačky, do těch jdete teda potom vlézt. Až na to máme kouzlo, protože my se můžeme přeměnit za krysu. Ano, na skoro viděl už. No tak, můžeme už něco jako se někam pohnout? Nebo vás tady musím povraždit? Já bych je nejradši nějak kuchal, ale tak... Já se dostanu... Jo, konečně už přestali kecat. Já si to uložím. A vezmu si teda Dark Vision, OK. Tak, zatím půjdu tady tenhle, ať si mě nevšimne hlavně. Ať si mě nevšimne ani nikdo jiný. A bude to perfektní. Perfektní vám říkám, nicméně třetí patro a... Ještě nemám prozkoumané ani to druhé, takže... Ještě vlezu dolů. Nebude, nejde tady, že ne? Snad ne, ale ona mi jako nemůže nic udělat, ale ona myslím, že může zahřovat, což... Není moc krásný. Ale pokusím se jí omráčit teda taky. Tak. Pojď sem, ženská. Kam jdeš, pane bože? Okej. Okay. Soráč!
že jsem tě kuchnul, ale tak ty jsi mě viděla. Co se dá dělat? Viděla jsi mě, takže já jsem nemohl udělat nic jiného, než tě kuchnout. Blbý, no. Ale safe, tady bude určitě někde k němu kombinace a... Nevím, jestli se mi nějak extra chce to... tady potom bádat. Protože fakt nevím, kde bych to zjistil. Tak, zapneme si Dark Vision. Ha, jsou na sobě naskládání, ne, ti tři. OK. Pokosíme nějaké ty krysy. Protože krysy jsou vždycky zlí, ty jsou... Ty prostě, ty... To je špatný s krysama, oni... Oni... To je celkem zajímavý, že třeba ty... strážní přežijou, ale jediná... služka, uklízečka tady... cípne, no, tak to je pécholka, no, tak... To je pech, tomu se říká pech. Tak, tady vlezem. Tady si vnitřnosti potřebujem. Tady je něco? Tady je ryba, to jsou rybí vnitřnosti a to my nechceme. My chceme krysí vnitřnosti, protože my jsme vybíraví. My máme vytříbený vkus, ale já fakt nevím, co, proč tady jsme potřebovali ten klíč, to tu něco je, ale já tu nic nevidím, takže smůla. Krysus, sejmeme. A nevypadá to, že by tu někdo měl být. Jo, ten klíč jsem potřeboval na tyhle dveře, jasně, chápu. Aha, velryba nakreslená. Krásný, tady všechno poberu. A co můžu vzít? Můžu tu vzít něco? Nemůžu, OK. Krása, počkat, tady nějaký deník, nebo ne, to je nějaká knížka zase. Nějaká knížka, to my nechceme, zavřu, OK, tak nezavřu, kašlím na to. Ale to je... falešná kniha. Co je tady? Ale když se dostal jsem, OK. Tak, vytáhnu, ano, tak vlastně za knihovnou, jak jinak. To známe, že jo, klasika, hele, ale já... strašně už mi asi nejde rozumět, protože já... mi přijde, že už nemůžu mluvit, už jsem úplně vypovídaný. Tak, mince. A vezmeme. Krysí vnitřnostní, no uj. Je, někdo zvoní, OK, takže já dám střih. OK, jsem zpět a my se vracíme zpátky a tady můžeme otevřít globus, jsem si... Ne, nemůžeme otevřít globus, my ho roztočíme. Dobra, tak to snad není problém, teď se jenom vrátíme zpět za babí hadrovou. Nebo ne za babí hadrovou, počkej, kde my máme jít vůbec? A nevím, já si radši zapnu Dark Vision, ať vidím případné průsery. Chodící průsery, protože... to jsou v podstatě celý oni. Si mají vždycky průser s těma... enemákama, ale... já nevím, co tady... Počkejte, já se mám vrátit, to mi je jasný. Tak, ano, chci tam jít. Ale, co mi není jasný, tak nevím, kam to mám zanést ještě. Jo, tady, palírna danvolské whisky, chápu. Mám jim to tam přimíchat do té whisky. Což teda ji trošičku pokazíme, pokud chápu dobře. Jsem totiž chytrý člověk. Ale to jsou furt ty mrtvoly, jo, furt to jsou ty mrtvoly, OK, tak jo. Tak jo. Tak, to nás dostalo sem. Jít do palírny danvolské whisky. A tady typu, že oni nebudou moc nadšení, když my zde budeme. Ano, jsme v nepřátelské zóně. Což... mně se nelíbí, takže já se pokusím co nejrychleji někam dostat. Zahalený armádou stínu. To jsem já, stín. Ne. Dout, aha, tak dout, ale tak to jsem aj já, hele. To jsem aj já jsem zahalený stínama přece. Já jsem úplně stínátor a já se tady pokusím teda obejít co nejvíc. Ať se s nima nemusím vůbec... jakože vidět. Au. OK, to bolelo. To byl pruser. Dostanu se sem, hle. Zavřu. Ale oni o mě věděli, hele, teďka. Nejdou sem, že ne? Že sem nejdou, chlapi. Ne, naštěstí ne, nemají se mnou žádný problém. Samhle se... ne, potřebuji univerzální klíč. Jo, to je. OK, tak tu byla pas, tu byla nastražená pas, které jsem si nevšiml. Naprosto mě...
A oni mě úplně převezli mě, ano, tak jsem to chtěl říct, převezli mě. To je to krásné slovo, který jsem hledal, ale ty jo, tak to budeme asi jet od začátku, co? Ne? Já jsem si to někde uložil, kde jsem? Tu jsem. Tak to chápem. Krásný, že jsme teprve tady, tak. Teda až tady. Kudy tudy, kudy to můžeme prolézt? Já si to tady moc nepamatuju, takže jsem to moc neměl dát tuhle tu část. Takže... Jsem tak, jsem vylezem. Zapnu si Dark Vizi. Černou vizi si zapnu. Ježiš, to je rasistický. OK, Slezu sem. F5. F5, dobrý. Já bych tady mohl úplně všechny pokusit, ale tak jako... Budu se to snažit s menším chaosem. Chlape, dělej! A zavřu. Úžasný. Já jsem je úplně všechny obešel. Já jsem tak chytrej. A ono, nicméně jsou tady ještě další, takže... Ty už asi budeme muset kuchnout. Pojďte, chlapi. A nebo taky ne, prostě je obejdu. No, já ho kuchnu, ale... No, jsem mohl klidně omráčit, ale tak si říkám, že... těch vražd ještě nebylo tolik. Ona, že by byl nějaký úplně brutální sadista, ale tak jako, co se dá dělat, čo? Můžu si něco vzít? Aha, já mám plno. Víc elixíru neunesu, no tak já si dám Erko a vezmu si ho. To je úžasný, co? To je... vynález. Infikovaný, ilegální, tvořit ilegální elixir. Infikovat. A co je tady? Ještě než to celý zapnete, připojíte k hubici plnou lahve na elixír. Otevřete ventil, odeberte plnou lahvičku. Pokračujte až do vyprázdnění. Nerozbijte lahvičky, nevypijte elixír, neupíjejte. Jo, chápu. A zajdu si pro dárek. Zajdu si pro můj dárek, takže je další várka. Whisky, takže teď budou všichni mrtví určitě. No. Co se dá dělat? Někdy to tak chodit musí prostě. Musí to tak jít, protože... Mně se to hodí, mně se to hodí. Vezmu si hromotluk a já ho zanesu tady, hele, počkej. Já chci totiž runu. A když já chci runu, tak no, tak to se nedá nic dělat, jo? Musí hlavy padat. Jdeme dále. Vezmeme si Dark Vision. Projdeme to tu. Tady jsou dva, tak. Já jsem se málem zase chytil. To jsou idioti. Oni si mě všimli. Ale já je povraždím, Já je povraždím a nebo taky ne. No, ono jich tu je hodně. To nejde takhle, tak to je prostě není řezačka, to je vážně... Jde tam o ten stealth a o ty vaše vlastnosti, takže... Nebudu se tam snažit jít, vážně. Ne, tam já nejdu. Tady je pastička, já jdu na druhou stranu. Mně se nelíbí. Já nejsem takhle tak spokojen. Tak, vezmu tohle. To nechci. Tak, chlapi, nevšímejte si mě, já jenom procházím. Otravil jsem vám to tady a... Zase prchám. Takže já vážně nechci žádný problémy, to chcete určitě jenom vy. Já jsem bezproblémový člověk, jenom tam vám tady otrávit tady pitíčko a zase vypadnout. To je moje. Já se vezmu Dark Vision. A portím se někam tam. Jo, tady hele. Tak co je tady? Nějaké nesmysly, co mi nechcem. A tady když začnu točit s tím koleskem, tak typu, že to přijáká úplně všechny, co? Takže na to kašlu. Protože vím, že se tady budu ještě vracet, teda možná. Záleží na tom, jak, jestli to půjdeme ještě. Tak, jsou tady nějaké runy? Jo, on tam byl kostěný amulet!
Je, počkat, můžu si to načíst, ne? Přece F9, F9, F9 jsem chtěl říct, ne? F9. Jo, úžasný. Zajdu ještě pro kostěný amulet, který je tady nahoře, jak se pro něho mám dohájet dostat. OK, takže ještě, že mám vylepšený mžik. Ne, ne, jak se tam dostanu, jak se tam dostanu. Nevím. Opravdu netuším, protože to je celkem blbost, fakt, dohájem, jestli tam proto nechcem vůbec, ale vůbec. Kurma turma se tam určitě musím dostat. Ne, jakože chci ten amulet, že jo, ale tak jak to mám... Ne. Ne, chlape. Oh! Hua. Jinak, Dishonored není brutální hra. Tak, ale jo, já vylezu tady. Jo, to půjde, to půjde. Jo. Už to jde lehce. To jde lehce. Máme kostěný amulet a hned si nasadíme, co to dělá. Víry jedna. Útoky mečem jsou o něco rychlejší. No tak to se nám hodí, když to nejdeme na stealth, jo? Tak. A to neznamená, že to teď nejdu na stealth, že nemám rád stealth hry. Já mám mnohem radši ten stealth způsob, ale tak říkám. Když jsme takhle tak... Když už to někdo dělá momentálně v téhle době, kdy to natáčím na stealth, tak to nebudu taky točit na stealth, jo? Chci, aby to mělo trošičku jiný konec a tady. Ale nesmyslný kaci. No, to už znáte, že jo. Prostě jednoduše... Chci to o něco jiný. Ne! Já jsem idiot. Já zdrám! Já zdrám, chlapi! Já zdrám! Ne! Okej. Já zdrám, hloši. Univerzální klíč od palírny, no tak ten se mi teď vážně nehodí, už. A zdrám! Jo, zdrál jsem! Ha. Kdo je tady pán? Kde je tady pán? Nepůjdu za mnou, že ne? Jo, jdou za mnou. Ok, tak já ho zabiju, no tak co si dá dělat? Tak. Dobrý, tak jenom dva za mnou šli naštěstí. Ok, tak to se nedá nic dělat, hoši, na to doplatili vlastním životem, že mě šli následovat. Ok, tak a jdeme dál. To jsou ale Slagjovovi hoši, ale já bych je nechtěl zabít, protože oni myslím, že potom se mnou budou. Ten Slack Joe se mnou potom bude. Tak, kudy tudy. Tady takhle nějak. Jo, tady si to pamatuju. Můžu se nějak dostat na střechu? To asi zas ne, ne? To je... To háje, proč jsem to udělal? Proč jsem to udělal? Proč jsem se tam teleportoval? Proč jsem se... A já jsem se dostal až semhle. No tak naštěstí to máme bez poplachu. OK. To byl fail teďkom, co jsem celý udělal. Byl jeden velký fail, takže já to udělám. Takhle tak, jo. Krásný. A jdeme dál. Já jsem zapomněl, v kolik jsem začal natáčet, takže uvidíme, v kolik to skončíme. To bych potřeboval nahoru, kamaráde. Třeba tady. To je jedno, tam se mi to hodí klidně taky. Tady to může být třeba, že taky, ale... No dobře, tak to mě nikam neteleportovalo. Tracený mžik. OK, tak tady nic. Kudy? Tady, jo. Přesně, tady nahoru se mi to hodí. Když to uložím. Oni mě skoro zjistili, ale ještě ne. Ještě to nebylo ono, ještě. Jsem jim nevlezl úplně na oči. To nebylo takové to 100%, to bylo takové to jako, že někoho viděli, ale vůbec neví koho. Že jsou v obrovském pozoru, ale tak. Výbušná lahev, a tady byla ta pastička někde. Geniální, vážně, a teď to máme rozhodně bez poplachu, nebo bez toho, aniž bychom tam někoho vyrušili. Takže úžasný. Uložím si to, a můžeme na to jít znovu. Můžeme na to jít znovu. Odsuď třeba, jo. A už se neportnu tak špatně. Protože to bylo vážně špatný, to si přiznejme si to všichni. A bylo hodně špatný, tak. Kam teďko? Teď si to tady uložím. Jedna ze základních možná... Jedna ze základních pravidel, že bych si to tady mohl uložit, protože to by se mohlo hodit.
Já to můžu říct spodem teoreticky, ne tady. Spodem to jde taky. Pokud se nepletu. Já se asi pletu. Jo jo, já se pletu. No. OK, takže já si to tam loadnu nahoře. Aby to nemuseli jít celou znova. Tady se teleportuju. Tak, teď semhle. Ježiš, je tady hodně. Je to bylo špatný, to bylo špatný. Tak, jak teďkom? Jak teďkom? Tady vždycky bych to mohl rozstřelit a zabít všechny tři ne... O, to jsem mohl rozstřelit, no tak já jsem blbej. Jsem vážně blbej. O, tak co se dá dělat? Už se nic jiného nedá s tím zrobit, protože když jsem blbej, tak jsem blbej. Jsou dva za cenu jednoho. Chápu, OK. A jeden bez hlavy. Ne. Máš jenom dvě čárky. Máš jenom dvě čárky. Nemysli na to, chlape. A už máš tři. Už mají tři. Už vydali poplach? Co? Ne, nedali se ještě. Tak, toto jsou zdi, které vás úplně spálí. Takže to byste byli vážně neradi. Kdyby vás spálili. A já si dám elixír. Kudy tudy se určitě dostaneme, hele, počkej, já chci tohle. Runa je tam. Já jsem zapomněl zajít za babi Hadrovou. OK, tak zajdeme ještě za babi Hadrovou, já se omlouvám za to, že se vracím. To je strašný. Opravdu strašný to je se mnou. Já ho tady nechám jenom takhle válet, protože stejně už to asi nikdo není. Tak. Já se omlouvám, že to takhle tak prodlužuju, ale tak. Snad vám to nevadí. Ne, tudy ne. Ale no tak. Tak, použijeme trošičku mžíku na to, aby jsme se tam dostali rychleji. Tak, doufám, že už nám nedá na žádný úkol. Protože to bylo zbytečné prodlužování. Tak, máme jít nahoru a dostaneme opět dárek, což je dobrý, ne? To je, si myslím, že víc než dobrý. Tak. To se nikdy nevypere, tak jdeme nahoru a máme dárek opět k narození nám. Další runu. 3 ze 7. OK, kolik máme těch? Máme jednu runu. To si můžeme dát vitalitu, ale já chci tu hubitost asi teďkom. Jo, já bych si dal tu hubitost na dvojku hned potom a bude to boží. Bude to super. Nicméně toto bude pro tento díl asi úplně všechno. Omlouvám se, že byl asi takový trošičku zdlouhavější a nudnější, ale tak co se dá dělat? Doufám, že máme tak nějakou půl hodinku. A pokud se vám video teda líbilo, nezapomeňte zanechat like, komentář a odběr a já teda ještě doběhnu tam, kde jsme skončili. No tady by to teoreticky šlo taky, ale tak. Když jsme tam skončili, tak ať to máme krásně všechno při jednom. Můžeme vytáhnout. Ono kdybych tím prošel, tak mi to úplně sežehne. Sežehne. Ale nebylo by to moc krásný. S naším osudem. Proto se nám to tak uložilo, což je krásný. Ale já nevím, kde je ta runa. Počkej, jestli hraju ještě pro tu runu. Která je starý, že jo? Jo, je tady. Desátníku Maidsovi. U ženy, která na ulici prodává cukroví, jsme našli tuto podivnou runu. Netočíme, jak zahynula. Ale tahle věc nám přišla podezřelá. A tak jsme jí dali stranou pro vše vidoucí. Až budete mít pro službě, zaneste mi jim jí. Ať si s ní dělají, co chtějí. Nezapomeňte na to. Nezapomenu na to. Mám já, takže já si vydělepším bytost. A nebo to slovo zabití by taky nebylo špatné. Ale vezmu si bytost asi. Jo, vezmu si bytost. Takže mám delší dosah, naskok a takhle. A potom si vezmu asi to stínové zabití. A potom bytost znovu. Jo, to by šlo. Máme plány na příště. Krásně, takže určitě. Víme, co dělat. Jenom tady bylo ještě někde. Ne, máme vyzbíraný úplně všechno. A víte, co to znamená? Že příště půjdeme jenom tady na to náměstí a
Ale všechno z krku. Takže jo, tady to ukončím, takže u dalších videí. Ahoj.